šampionovi, Miro. Ahoj. Jaroslav Vaculík, kamarád, turista z Resovic, výborný člověk, ale hlavně vynikající goraukár. Tak to řeknu to slovo goraukár, pohorňácky. Možná tomu nerozumíš, ale... Ano, ale jo, jo, rozumím, rozumím. Takže, snažím se. Takže prosím tě, ale já stejně pozoruju, že máš hromadu úspěchů. Každý rok někde boduješ s těma goraukama. Jak to prosím tě děláš, Miro? Prozraď nám to. Jednak mám větší sad, mám více stromů, mám více druhů ovoce, dá se říct, a prostě záleží taky na roku, záleží na ovoci, jak to zarodí. A když to zarodí, tak něco se zavaří, něco se prodá a něco se také nasype. No, na dobrou godálku. No a vážím si toho třeba tady na tém koštu, vážím si, že loni jsem to vyhrál, třeba absolutního vítěze a Hruškovicí, a letos je to těžké obhájit to a obhájil jsem to. Je to Jazina. Je to jiný ročník. Ale je to Williams. Ale je to Williams, Radoštinka a Bosková lahvice. Převažuje tam Williams. 80% je tam Williamsový. A ty máš prosím tě nějaký sad na to? Speciálně někde v blízkosti nebo někde zajížáš? A mám sad u domu. Mám sad u domu, mám 400 stromů, dá se říct, 400 stromů. Specializuju se dost na meruňky. Ale mám i ty hrušky. Co s tou meruňkou také zuspěl, to bylo, myslím, Mikulčicích, ale velice si vážím v loni koštu ve Vizovicích. Jak se říká, kdo vyhraje ve Vizovicích, dá se říct, že mistrem republiky. Tak se to říkávalo a vyhrál jsem tam taky z Hruškovicí, Oškeruša byla druhá a také si vážím hodně vítězství na Flora koštu v Olomouci. Zatím děkuju, ještě si když takový kvůli. Dobrý zmoku spaleného ovoce, nejen bílého, ale aj likéru, plus samozřejmě vynikající pomazánek. Já vás tady vítám u nás ve Zlatokořici, mistři je na kulturním domě. Vítám vás tady jménem spolku Martíř, který organizuje tuhletu akci. Samozřejmě, že je to zastřešené tady všemi okolními drobnými pěstiteli, ovoce, plus další. Samozřejmě další vypomohla nám tady obec velice, bohužel starosta už tady musel uniknout, má nějaké další věci, pojďme teda dál. Takže tady na koše se zešlo kolem 1460 vzorků, pálenek a těch likérů, pálenek bylo kolem 14 tisícovky, likérů 1400. Jsme vděční za poskytnuté tyhle výtečné věci všem, co nám to sem dodali. Jo? Na koště nám tady hraje vynikající cimbalová muzika, tady Capri, pod vedením Mladě Švídroje, gitarní sál, dobře jí to zvuká, samozřejmě, všechno, jo? No, takže ať to trochu urychlím, protože jsme tady všichni netrpěliví, jak to dopadlo, my to vidíme, ale vy se to rozumíte. Já ještě trošku tady předám slovo našim dobrým hostům, kamarádům, kteří jsou tu už letos početí. Je to tady Ducha Žilipa a Pavel Nica. Tak, pojďme na to. Já vás všechny zdravím. Koukám, že jsme se tady sešli ještě ve větší sestavě než loni a předloni. Takže doufám, že příští rok to bude ještě lepší. A pijte a chovejte se jako lidi. Dobrý den, tak já jsem především šťastný, že tedy ta Evropská unie nezabila ten koš, protože to by byla smrt pro nás, pro všechny. Teď jsem slyšel v televizi, že chtějí dokonce dýzl přejmenovat na čtvereček, benzín na kolečko, aby to bylo všechno stejné. Je to prostě úplná totální magorina Evropské unie. Jak už zařízli ty zabíjačky, že se musí odvádět městu. Přijde mi to úplně příčemný, protože z tohoto kraje pochází nedaleko z Dubňan a tyhle všechny omezení a
čekat na nějaký koš vína nebo sílu a teď se jim do toho montovat. A proto jsem nadšený, že tahle ta akce v Mistříně, Svatotořice Mistřín, funguje a jede dál a jenom držím palce, aby to tak bylo nadál, protože to je úžasná akce a my děkujeme všem jeho organizátorům a dodavatelům kořelek, kteří jsou tady dnes účastní. Užijte si, popijte a doufejme, že se tady vidíme další roky. Dobrý večer. Takže já děkuju našim kamarádům Jan Davidovi a Pavlovi. Vidíte, že David byl rychlý, Pavel to trochu prožil. Takže oni, pokud bude potřeba, každému se budou věnovat tady. A protože víme, že Pavel bude natahovat, tak na toho Pavla, vy se na něho zaměřte, jo? Víc prostě. A teď pojďme teda na toho, na to nejdůležitější. Budeme vyhrašovat tady vítězů jednotlivých hodů. Já jsem to strašně rychle proběhl na začátku, ale už to mám tady. Takže máme tady 14 kategorií, to je strašně velikářné číslo. Budeme si se pokaždé kategorii, u každé kategorii máme první, druhé, třetí místo, dokonce. No? Takže to stačí tak, že to nedohodne. A nakonec ještě bude jeden šampion. A mezi to my ještě tam vložíme, ještě kolekce tady máme, protože ne, lidi dáme jenom po jednom vzorku, ale tady se zešlo třeba normálně 18 vzorků jednoho člověka, to je basa skoro jak piva, já nebudu to vytávat, prostě, no. No, nebudu prdolí mluvit, protože už jste všichni nervózní, jak to dopadlo. Já předám tady Peťovi tady předám mikrofon a začne to rozsýpat, jo. Tak, dobrý podvečer ještě jednou, všem, co jste tady. Samozřejmě díky našemu předsedovi Špilasovi, bez toho by to nešlo. Potlech samozřejmě. Tak, vezmeme to z grupu, vezmeme to postupně po kategorii. Budu si volat od třetího do prvního místa, takže poprosím majitele těch superových kořelek, které jsme tady poštovali a vyhodnotili, aby sem přišli za náma a my oceníme tady nahoře. Tak začneme v 8. Třetí místo, tady to mám škrtla, takže to byla předaná. Tak začneme druhým místem, nebo takto, vyhlásím to, je to z Prostějova Broské, Vodáci SQS, to správně. Takže už je předaná. Gratulujeme a pozveme si na pódium druhé místo, což je dočekat Jaromír ze Svatobořic. Poprosím, pane dočekat. Jestli můžu vyhradit pauzu, než přijde tam dočekat si pro cenu, mě nejvíc ze všech pořádek vyrapa 10-letá vsudu chutná Davida Sukaříku. Dočekal Jaromír ze Svatobořic, je tady? Není. Zajemný. On ví, že nic nestane, protože já vám to ukážu, ale když mi to žubuje prázdná. Takže on si to prostě prázdnil, ale prostě nechtěl přijít, to je jednoduchý. Pojďme pokračovat dále, jak to bylo zvuka. Pojď! Hanna! Jeden na první místo, Šedí Jan z Mistřína. Výborně, potečka, poprosíte, dostat tady. Vydržte. První místa nám tady vydržte. Tak, a jdeme na další kategorii, což je Durancie. Třetí místo, Josef Kříž, Milotic. Perfektní, vyslaný je tady. Gratulace. Druhé místo, Šalomoun Josef, Buková. Není tady, tak pokratujeme. A první místo zůstává doma Vladimír Peš. Gratulace. Máme Durancie. A jdeme na nákupku.
první místo tady mám informaci, že nedojde, ale každopádně ho vyhlásíme. Je to David Váraný Hrašový ze Slovenska. Gratulace, není tady, takže gratulace předáme cenu. Tak, kategorie hrozný. Třetí místo, Neducha Petra ze Svatovořic. Grapa Frank Bajk. Tak na pódium nám jde Jabko z Olomouce, jo. Jabko z Olomouce, nějaký Miroslav. Gratulace. Tak, vrátíme se zpátky k rozumu. To bylo třetí místo a teďka druhá první místo už bylo předané, takže je oznámí. Druhé místo, Prostějová, Vodáci Nesmé. Gratulujeme, předáno. A první místo, Karapia, Lubomír Mladší, taky z Prostějova. Takže Prostějováci nám tento rok vykoupili hrozný. Jedeme na další kategorii. Likéria Maceráty. Třetí místo, uděláme to ještě jedenkrát. Jabko z Olomouce, Kovařík Miroslav, gratulace. Super, tak pokračujeme dál. Likéria Maceráty, třetí místo, Kubli do Šarník, Snopníček Jaroslav. Zastoupení nevadí, gratulujeme. Tak, druhé místo. Nejmuchal Petr, ze Svatovořic. No a vezmeme to až s tím prvním, protože ho vyhráli první a druhé. Jinak to první to je Andreš a druhé místo Vyšeň z Čurvonádu a Střivy. Ochutnej, to je dost vynikající. Takže ještě jedenkrát, první místo Neduchal Petr s Andreštem. Třetí místo, Dubňany, Kazí Kenil.
Je tady někde zkazí Emil. Třetí místo netradiční. No, ahoj. Je to Bourbon, zároveň byla marka. Vypadá to, že tady není, takže na dálku pokračujeme. Druhé místo. Dvořákový guru z Mikulčic. Dvořáček Josef. Opět gratulace a jedeme do finále tradiční. Podivína, Štěpina Jindřich s Malinama, první místo netradiční, Maliny, Jindřich Štěpina. Zase nedojde, tak nadávám tu muzikánky, už potles. Pochutnejte to, co my ještě budeme udělat, pošleme do ceny. Dobrá, a jdeme na ořechovky. Tak, ořechovka s třetím místem putuje do Dědova, to opravdu nevíme, ale Oudes Jiří, je tady Oudes Jiří, ořechovka. Nedojde, není, nevadí, do Dědova, najdíte si to na mapě, já teda nevím, kde to je, mají tam třetí nejlepší ořechovka. Druhá nejlepší ořechovka je ze Svatokořic a je to pan František Kován. Gratulujeme. A Thank you.
není pro to sdělat nic. Změna velkou. Tak máme
místo pan Ševčík Miroslav, mistřína. Máme ho tady. Jana Ševčík. Musí se to nám ukázat. Tak předávám to osobně, nevadí. Otevřeme se k Poláškovi některý večer. No každopádně, střední místo, gratulace. A ještě opakuju to, a jedeme na druhé, já to teda uvyslím, tak já to vezmu druhé střední dohromady. No dobře, no tak Nedůcha a Petr ze Svatopoří. Já vím, že to vypadá hodně, ale on to fakt umí, lidi to tak mělo někdy ukazovat. A i druhé je pro ní, obě dvě hra. Takže gratulujeme. A jdeme do finále. Já jsem si do finále nechal hrušky, protože tak asi určitě hruška do šampionce na Hlubošku. Takže jdeme na to. Hrušky, třetí místo. Grtina Zdeněk ze Šarnic. Hrvěděj, mám tady informaci každopádně. Gratulace za třetí místo. Gratulujeme Šarnic. Druhé místo. Tak ten tady... Ano, druhé místo. Ten tady je... Druhé místo. Pan Vaculík Miroslav. Gratulace za druhé. Tak poprosím muziku, vyvážeme šampiona na koštu. Muziko. Já jsem přítel také. Už to bude, běh.
Výborně, ještě jednou gratulace a první místo v kolekci, další dnešní stálice, Neducha ze Svatovořic. Takže teď jdeme do toho finále, co jsme tu naši si zkazovali, že jsem to řekl moc brzo. Takže ještě jedenkrát, šampion celého počtu Hruška od pana Vaculíka.